Čtvrteční dopoledne na Radiožurnálu Sport je tady a s tím i můj další host pořadu na Férovku. Dneska to není nikdo, kdo pravidelně vozí medaile a poháry ze světových soutěží, nebo o kom se denně ve sportovních plácích mluví. Ale je to dáma, která má lví podíl na úspěších jednoho z nejznámějších českých běžeckých závodů. Květa Látalová je totiž hlavní organizátorkou běžeckého závodu Vltava Run, kdy se po štafetách běží od pramene Vltavy do pražského Bráníku. A tato dáma je taky mým dnešním hostem. Květo, ahoj. Ahoj, ahoj. Budu citovat, zažil jsem i maraton v New Yorku, ale když ráno běžíme šumavským lesem, všude mlha, prosvítá slunce, přes cestu přeběhne srnka, sem tam zaprší, to je opravdová nádhera běhu českem. Popisuje jeden ze závodníků. Květo, tak co to je Vltava Run? No je to přesně tenhle ten zážitek. Ty vlastně se za 24 hodin ty nejrychlejší až po 36 hodin ty nejpomalejší týmy, nebo když seš jejich součástí, tak se přesuneš od pramene Vltavy až do Prahy pěšky. Takže ano, Vltava je právě o tom, že vlastně za ty necelé dva dny zažiješ něco, co prostě sám za sebe nemáš šanci zažít. Zažiješ to v týmu, zažiješ to dnem i nocí a doběhneš do té Prahy. No. A je to opravdu u toho pramene Vltavy? No úplně od pramene jsme startovali jenom při nultém ročníku, protože ano, Národní park Šumava, přesně tak. Takže už teďka posledních 5 let, myslím, startujeme ze Zadova, z lyžařského stadionu. A vlastně tou trasou těch 360 kilometrů se přesuneme podél Vltavy víceméně až do Prahy. A byla nějaká inspirace třeba, nebo jak vůbec tam, protože ty jsi od začátku vlastně u organizace, ano. Už jsi zmínila nultý ročník, tak jak to vlastně přišlo, jak to vzniklo? No, kluci, nadšenci si zaběhli Hood to Coast v Oregonu, zažili právě tady tuhletu obrovskou týmovou výzvu, kdy se během těch pár hodin přesunete strašně moc kilometrů a říkali se, že je to strašně hezký, akorát v Oregonu už je to jako hrozně obrovský, tam je 2000 týmů. A říkali si, hele, ale my máme nádhernou přírodu, máme tady řeku, která je pro nás, pro Čechy, strašně důležitá, hezká, pojďme od pramene Vltavy až do Prahy, je to tak zhruba to, co potřebujeme vzdálenostně, a začali jsme vymýšlet trasu. Takže první myšlenka byla, pojďme udělat pořádný štafeťák v České republice, a pak jsme začali vymýšlet kudy. A to, jak ta trasa vlastně vypadá, je otázkou samozřejmě nějakého vývoje v čase, ale vždycky se snažíme hledat jakoby co nejhezčí cestičky, stezečky, co nejmenší, aby jsme všechny ty běžce pustili vlastně mimo dopravu, pokud to jde, i národním parkem, i chráněnou krajinou oblastí. Prostě fakt hledáme úplně ty nejkrásnější cesty, ale musíme taky trošku brát v úvahu to, kde budeme dělat předávky, protože je to štafetový běh, předávky se mění zhruba tak po 10 kilometrech, máme jich celkem 36 na trase, takže 36krát si vymění běžci takže v týmu. Takže 360 kilometrů dohromady? 360 kilometrů. A tak hledáme, no. A vždycky se snažíme tak, aby vlastně ta trasa byla co nejkrásnější a nejbezpečnější. Já myslím, že ještě určitě padne řeč na tady ty technické věci a ještě mě zajímá, je třeba víc takových závodů po světě, nebo je to třeba jenom ten v tom Oregonu? Ne, určitě jich je jako spousta, ono to vychází. Je nějaká aliance, třeba nějaká, jakože jestli se nějak... Já si myslím, že... Inspirujete ještě pořád v průběhu, nebo... Aliance úplně není. Myslím vlastně si, že organizátoři třeba Hood to Coast pořádají jako více závodů a tak dále. Ale ono jí vzniká všude možně jako spoustu, protože je to hrozně hezký koncept. Je to fakt jako něco ojedinělýho, že fakt trávíš nějakou hodně významnou dobu s někým v autě a mezi tím si zaběhneš nějakou desítku, takže je to, není to jenom o tom běhu. A kolik je tedy týmů? Protože teď už je dokonce takový zájem, že snad jsou čekací listiny, tak...
No, jak jsme na tom teďka, protože startuje se za týden? Startuje se za týden, ano, za týden vybíháme. Já když začnu, jako zavzpomínám, tak jako první, nebo nultý ročník jsme běželi jako zkušebně jenom s jedním týmem a na první ročník vlastně se na start postavilo pouze 34 týmů a postupně to potom nabývalo jako na té intenzitě, až jsme došli k tomu, že vlastně jsme... A teďka neřeknu ti rok, ale došli jsme k tomu, že jsme spustili registrace a oni byli za 7,5 minuty vyprodané. A my jsme na to koukali, říkali jsme, ty vrďo, kolegyně odběhla zrovna pro pizzu a než se vrátila, tak to bylo pryč. Takže to nás jako hodně překvapilo a vlastně dneska jsme se dostali na nějakých 300 týmů, příští týden startuje 304 týmů a jsme myslím si, že tam, kde chceme být, aby jsme udrželi ten závod komfortní pro ty běžce, ale i pro ta předávková místa, pro ty lidi na té trase, protože jak se snažíme hledat hezké trasy, tak nás trošičku omezují i velikosti těch předávek, takže musíme to trošičku škrtit. Říká Květa Látalová. Štafetový běžecký závod Vltavaran získal 6x první cenu v soutěži Top běhu roku, kterou vyhlašuje Český atletický svaz. Jeho organizátorka Květa Látalová je mým dnešním hostem. Květo, v čem je hlavní kouzlo toho závodu? Klidně ve zkratce, ty už si o tom trošku mluvila, už to nakousla. Ale... Já myslím, že hlavní kouzlo je v trase a v tom, že strávíš s 12 lidma velice intenzivní víkend. A trasa, ta vede přes 3 kraje, 7 okresů, terénem, po turistických stezkách, silnicích, národním parkem. Jak se vybírá, jako, jestli v daném místě běžet třeba radši lesem nebo silnicí nebo podobně, jak vzniká vlastně ta trasa přesně? My vlastně celou tu trasu máme několikrát projetou a proběhnutou a vždycky se snažíme zvolit cestu, která bude schůdná. Ono se nám někdy stane i to, že tam třeba proběhne těžba mezi tím, kdy my trasujeme. Trasujeme vždycky na podzim a jarem, kdy běžíme, tak musíme třeba na poslední chvíli ještě přetrasovat kus úseku. Ale snažíme se tak, aby to bylo schůdný, i když často je to ten trail je docela náročný a hezký, no. Takže schudný a hezký. Ono se řekne, že vlastně je to Vltavaran podél řeky, takže tam těch kopců moc nebude, ale asi to tak není, ne? Není to tak. Už vlastně ze Šumavy, tak tam ty kopečky jsou, to je super. Trošku na tom přechodu, tak tam dobře, je to malinko rovnější, ale to malinko rovnější je fakt jako v hodně velkých uvozovkách. No a nejlepší je to před Prahu samozřejmě, to už všichni běží svůj třetí úsek a teďka mají vybíhat takové ty kopce u Rabině a tak to... Jednou jsem slyšela, že bychom těm úsekům měli dávat zkratky, nebo jako názvy, které by byly popisné a nemůžu to tady ani říct. Nebo třeba lámání charakteru. Třeba. A vlastně letos je to 10. ročník? A letos, nebo? No když bych počítala nultý, tak 10., ale ten kulatý z týmy, tak ten bude příští rok, takže letos 9., no. A je ta trasa pořád stejná? Ne, jako měnili jsme jak začátek, protože původně jsme vybíhali z Kvildy a opravdu se běželo kolem pramene Vltavy, tak tím, jak jsme se pomalinku jako rozrůstali a ten národní park jako nebyl úplně připravený nebo vlastně je to pochopitelný, že ten třívek potřebuje svůj klid, takže jsme se přemístili a startujeme ze Zadova a změny kosmetické více či méně na trase probíhají každý rok. Že z jakých důvodů? Někdy uzavírka, že nám jako doprava neumožní se tudy dostat nebo most třeba v opravě a někdy se potřebujeme posunout předávku, tak to musíme trošičku přetrasovat, jít někudy jinudy. Loni jsme se vyhýbali dvěma dalším závodům, tak protože se posoval ten termín vlastně z tradičního jarního na podzimní, tak jsme museli samozřejmě se přizpůsobit těm, kteří už tam v těch termínech obvykle bývají a trošičku jsme například kolem Lipna museli ty trasy poposouvat, ale to jsme zase zpátky. Jak se třeba řeší železnice, protože tak dlouhý závod, tak asi nějaký železnice musíte, tak když jede vlak, tak No jasně, zastaví, tuším, že na úseku z Nové Pece
jestli se nemýlím, ne ze Stožce. Ze Stožce do Nové Pece se přebíhá železnice snad asi 6krát, protože tam už teda běžíš jako v prvním pásmu, ale je tam jednokolejka. A fakt normálně máme i v pravidle, že pokud čekáte na přejezdu, tak se to neodpočítává z celkového času. Jsou to prostě situace na trase. A jaké ty místa jsou nejkrásnější třeba z tvého pohledu? Nebo i z pohledu jako ohlasu od závodu? No hele, já myslím, že každý má rád ten svůj úsek, protože si ho sakra užije, že jo? Ale myslím si, že ten začátek, ta Šumava, Borová Lada, Potom vlastně kolem pramene Studené Vltavy, to je nádhera, ale stejně tak můžu říct, že nádherná je trasa ze Štoly Josef třeba, jo, i když si tam člověk hodně mákne, nebo i vyběhnout do Rabině je jako pěkný, jo, takže celá ta trasa je moc hezká, mám i oblíbenější samozřejmě úseky, já ale mám hrozně ráda i ty přehrady, protože i když je to beton, tak jsou to stavby, je to monumentální a je to fakt hezký. A tohle zrovna, třeba ty přehrady zažiješ ráno, vychází sluníčko, nad těma přehradama je mlha a ty vlastně ani nevnímáš, že běžíš. No dobře, ze Solenice do Větřní vnímáš, že běžíš, protože tam máš nějakých 7 kilometrů do vrchu, ale je to hezký celý. A teď mě napadá, vlastně ta organizace asi největší nálož je jako ten čas předtím. Mm-hmm. A jaká je tvoje role při tom závodu? Běžíš taky třeba trochu? Nebo? Ne. Já vždycky říkám, hele, pobíhám kolem. Ale ono to není moc pobíhání, protože jak je to pro běžce v uvozovkách maraton, tak pro nás taky ten produkční a organizační. Já konkrétně hlídám logistiku celého závodu jako z pohledu běžců, aby to probíhalo jak má, aby běžci odstartovali, kdy mají, aby byli na předávce, kdy mají, aby předávky byly otevřené, trasa nachystaná, aby když je nějaký pruser, tak servisní tým zasáhl. O tom si určitě budeme povídat s Květou Látalovou. Květo, kdybych si chtěl já zaběhnout Vltava Run, což doufám, že se jednou stane, tak co je nejdůležitější vědět, než do toho půjdu, nebo umět? Běhat. A ještě něco? Jde mi o to, jestli to jako každý zvládne, nebo jestli jako fakt... Jo, já si myslím, že jo, tak ty určitě, to je jasný. Ale i hobík, který běhává 3-4 kilometry jen tak, aby vypustil hlavu, tak si myslím, že dokáže natrénovat během pár měsíců na to, aby to uběhl. Takže jako... Ano, dáš během víkendu 3x10 kilometrů, ale daleko zásadnější jsou potom ty přesuny a to, že se třeba v noci úplně nevyspíš a že cestuješ v autě s dalšíma 4 propocenýma lidma. Ale jo, určitě jo. My jsme tady už několikrát zmínili, že to je tedy štafetový závod, už víme i délku a kolik těch lidí, kolik těch mých parťáků by se mnou v týmu mělo být? Nebo musí být dokonce? Nemusí. Máme tam stanovenou maximální hranici, to je 12 lidí v týmu, ale jsou i 6členné nebo 9 až 12 lidí. Vlastně si můžeš od 6 do 12 celkem zvolit, takže podle toho jsi zařazený v kategorii a podle toho musíš potom naběhat. Mám jeden příběh, jo. Běželi kluci v 6 a měli jednoho řidiče sebou a jeden se jim zranil, takže řidič neběžet, nakonec uběhl 60 kilometrů, neuvěřitelný. Ale tak to jsou potom takové ty příběhy přesně z toho, co si dovezeš. No a letos budeme mít, a my už jsme měli vlastně dvakrát předtím, běžel nám Přemek Vida, běžel Petr Wagner, ale to s nám poběží i solo běžkyně, první žena. Takže na to se těšíme, ta vybíhá v pondělí. A poběží nám dva kluci, kteří s náma běhají už od prvního ročníku. Vybíhá v pondělí, to znamená, že vybíhá v jiný čas než všichni ostatní? Ano, je to tak, my těm soloběžcům umožňujeme start dopředu, aby si to dokázali rozvrstvit, běhají většinou těch 60 kilometrů denně, aby s náma potom dokončili v cíli. Takže oni běží mimo pořadí. Je to o tom, že dodržují trasu, ale nedodržují vlastně ten časový harmonogram. Nějaký takový ten základní support je, dáváte? Nebo po té trase, nebo to je vyloženě jejich taková individuální? Jako... Po trase jim support nedáváme, my je vybavíme jakoby dopředu mapama, mají GPX těch jednotlivých úseků, ale oni mají sebou většinou tým, který jako je zaprvé natáčí, fotí, ale stará se o ně, dělá jim support, masáže, připravuje jídlo, připravuje nějaký čas na spánek a odpočinek a regeneraci.
takže to bývá na nich, tady tohleto. No ale co letos se stane, tak poběží dva kluci, ale v tom čase, který my jako v pravidlech dáváme, takže nám vyběhnou kolem 5 ráno dva kluci, který poběží celý ten závod, budou se střídat po těch 10 kilometrech a měli by končit s náma v Praze. To je logisticky docela takový, jako je to oříšek. A tam vlastně to je docela náročná operace pro všechny ty týmy, že? Stane se třeba, že další člen té štafety prostě není? Nebo že na ní čekáte? No jasně, jasně. Já myslím, že tady tohle to je vlastně druhá část toho závodu, si dobře zvolit logistiku, protože ty střídáš buď 2 nebo 3 auta týmová. Podle toho máš rozdělené běžce a podle toho, kolik máš aut, tak tam využíváš vlastně takzvané ty velké předávky, kde se střídají běžci z těch jednotlivých aut. A stane se někdy, že doběhne běžec na předávku a ještě tam nemá jako spoluběžce, jo. Nemá komu předat štafetu, takže čeká, protože jeho auto se na trase někde zatoulalo. Takže jo, jo, logistika i aut je hrozně důležitá. No, tak tohle se ti úplně nestane. Spí se v autě? Nebo jak je to se spánkem? No, covid nám s tím trošičku zamával. Vždycky se hodně využívalo. Máme asi 3 místa po trase, která jsme běžcům jako poskytli jako zázemí. Je to tělocvična v Týně, tělocvična v Hlubokém a ve Vraném. A tam jako lidi můžou složit v hlavu, dát si sprchu a tak dále. Je to spartanský prostředí samozřejmě. Někdo si zařídí ubytování po své vlastní ose a teďka poslední 2 roky, tak se normálně jako rozbalili stan někde na louce u cesty a bylo jim hrozně dobře. Ono, to je asi i o ty taktice, že? Tohle to je přesně, že si to jo, tak že musí. Si auto přesuneš třeba tam, kde bude tvoje auto začínat a tak dále, takže ano, tohle je strašně důležité a většinou to musí zvládnout ten kapitán týmu. A je to tak, že vlastně hodně záleží, že na ty nejtěžší úseky prostě se nasazují ti nejlepší běžci. Je to prostě klasický takhle podle sportovního nějakého vzorce? Jo, určitě. Tak jsou tam úseky, které jsou náročnější, tak je většinou dostane někdo, kdo má rád kopce. A co, ztratí se někdo takhle, nebo? No, tak jsem tam, ano. Máme někdy i takové jako pomahače na trase, že nám přetrasují třeba kus trasy, ale od toho tam jsou zase ještě nějaké záchranné mechanismy. My jsme před zprávami, jsem se ptal, jestli se někdo občas ztratí. Slyšel jsem, nebo jsem se dočetl, že při prvním ročníku se prý jeden běžec se v noci zatoulal do Rakouska, je to pravda? Jo, přesně tak. A od té doby je v povinné výbavě běžce telefon. No, normálně se nám ztratil, hledali jsme ho i pomocí policie a on pak přijel taxíkem na předávku. To musel být. Neměl u sebe ani peníze, mimochodem. Ale taxík ho jako teda... Taxík ho vzal a kolegové to pak zaplatili. No a jak je to teda vlastně zabezpečený teďko, nebo jak se to vůbec značí? To musí být taky jako ohromná operace. Je to ohromná operace, tak vlastně všechny ty úseky jsou značené velice důsledně. My to potom zase všechno sklízíme, po té, co odbíháme. Jsou tam vymezovací pásky, šipky, nějaký i křídový sprej a hlavně dáváme i nějaké podklady, které už si teďka jako běžci dávají do telefonu, do hodinek a kromě toho si to samozřejmě můžou ještě i vytisknout sebou, protože ty podklady pro pozice k těm jednotlivým úsekům oni mají. A možná, ty už to možná zmiňoval, ale vy víte přesně, které úseky budou noční nebo denní, nebo to je spíš tak jako asi logicky podle výkonnosti, podle toho? Tam... Nebo je uspůsobujete to tomu třeba? Samozřejmě, že když o tom přemýšlíme a víme, že ty úseky pravděpodobně většina týmů poběží v noci, tak je dáme spíš po silnicích, než abychom jeli do nějakého jako velkého trailu. Ale ono to strašně záleží na tom, kdy se postavíte na ten start, protože to rozmezí těch jednotlivých týmů je v určitých místech třeba i 10-11 hodin, kdy jako proběhne první a potom ten poslední tým. Takže ono se to úplně tak určit nedá. V podstatě máme jako jiný druh značení na noc a víme, že nočně značíme 22 úseku z 36. Na podobném běhu podél Moravy loni zemřel běžec, který z trasy uhnul do pole a tam skolaboval. Tak jestli se tomuhle dá zabránit, nebo jako co se dělá pro to, aby to riziko se co nejvíc snížilo? Tak tohle je vždycky jako strašná schoda jako blbých okolností a ten běh ještě neměl tolik týmu. A myslím si, když jako o tom přemýšlím, vždycky o tom přemýšlíte jako organizátor, jak
jako co nejlíp zabezpečit. A ono potom je i výhoda toho, že ten běh je trošku větší a že na trase je prostě víc běžců. Jo? On pravděpodobně, kdyby za ním někdo běžel, tak ho stáhne zpátky, nebo kdyby za ním doběhl někdo po chvíli, tak ho najdou dřív. Jo? Takže toto jsou takové jako věci. Snažíme se značit co nejvíc. Máme na trase spoustu organizátorů. Tohle to opravdu není jako v našem závodu podceněný. My těch lidí na trase máme třeba 500. Jo. Na každém přeběhu větší silnice stojí organizátor, který třeba i zastaví dopravu nebo ukáže, hele, zastav si, teďka jede auto nebo přeběhneš za chviličku. Takže je to o značení, je to o ošetření té trasy a je to taky o nastudování trasy tím běžcem. 500 lidí, to znamená, to je počet lidí, kteří se podílí na organizaci, nebo je to 500 lidí vyloženě jenom na trase? Je to 500 lidí, kteří se podílí na organizaci, ale my jsme vlastně všichni v terénu. Jo. Kor, náš tým, má přes rok 4 lidi, ale potom se vlastně samozřejmě rozrosteme do takhle obřích rozměrů, kde... Já jsem se dočetl takovou krásnou věc, že vlastně, protože ta trasa jde přes spousta českých vesnic, mm-hmm. takže že vlastně i spousta těch lidí, místních obyvatel z těch vesnic si to tak jako berou za své a že pomáhají, je to tak? Jo, přesně tak a my to už vlastně máme od toho prvního ročníku, kdy jsme začali spolupracovat s místními dobrovolními hasiči a to ty týmy byly trošku menší, dneska už na těch jednotlivých předávkách prostě není výjimka, že prostě 15-18 lidí z té vesnice, kteří zabezpečují jak parkování, tak vlastně tu předávku samotnou, ale i značení trasy a vlastně ty jednotlivé přeběhy. Jo. Víme, že ještě dublujeme na nočních úsecích, že aby se tam nebáli, že? Protože uprostřed lesa to může být někdy strašidelný. No, takže ano, 500 lidí na trase. A je to třeba i pro ty vesnice taková jako prestiž, nebo jako stalo se, že třeba ta vesnice vyloženě chtěla, aby ta trasa vedla? Nebo, no, jo, protože ono je to fakt takový jako svátek, i když je to šrumec a třeba když jsou to noční úseky, tak je to trošičku takové, že musíme i mírnit běžce, aby se moc nepovzbuzovali, protože tam někdo spí. Ale je to hezký pro ně a oni si z toho normálně udělají svátek. Každoročně vyhrává předávku jako závodu Věžovatá pláně a tam normálně se opíká sele. Jsou vesnice, kde se dělají palačinky, jsou vesnice, kde hraje muzika. Ze začátku to bylo takové, jako že nikdo nevěděl moc, do čeho jde, ale přesto tam pro ty běžce připravili jídlo a pití, aspoň v nějakým menším měřítku a teďka už je to úplně jako fakt krásné. Co počasí při závodech? Třeba silné bouřky, tak dovedu si představit, že v lese prostě bouřka. Měli jste nějaký ročník, kdy vyloženě třeba byly bouřky nebo byly vichřice nebo něco takového? Tak ono se vždycky říká, že není špatný počasí, jenom špatně oblečený běžec, ale samozřejmě jako z toho organizačního hlediska je pro nás jako největším strašákem třeba větrná bouře nebo něco takového, kde by hrozilo, že spadnou stromy na cestu a ohrozí to běžce. Naštěstí a teď klepu, se nám to ještě nestalo a nemuseli jsme třeba závod na chvíli zastavit. Zatím jako, když prší, tak to se vlastně běží dobře, ne? A tak oblečení, tak nebo výbava, tak co závodníci musí mít na sobě, nebo naopak nesmějí? Je nějak předepsaná ta výbava? Máme vlastně předepsanou jenom noční výbavu. Tam říkáme, že od 6. hodiny večerní na sobě musí mít reflexní vestu kšandy nebo kšandy, blikačky na ruku směrem k autům a čelovku potom, jak už není vidět. Aby byly vidět a aby taky viděli. A to je vlastně jediná povinná výbava. Vždycky dbáme i na to, aby jsme jako holkám a klukům řekli, že si mají vzít co nejvýraznější oblečení, aby byli vidět v tom provozu, když běží po silnicích. Takže tohle je asi tak jako doporučení za nás a povinná výbava na noc. Ne? Povinná výbava doprovodného auta existuje? Musí mít ten tým nějaký... Je tam povinná výbava, my ji nekontrolujeme, takže je to spíš na bázi jako doporučení, aby měli sebou náhradní baterie, nabíječky na telefony, měli dostatek jídla, dostatek tekutin,
dáváme i tipy, jak si zabalit správně na cestu, abyste se v tom vyznali, protože když už potom máte třeba 4 až 6 lidí v autě, tak se to po několika hodinách stane jako hodně nepřehledný, takže třeba jsme říkali, že je fajn, když si každý zabalí do své průhledné bedničky. Takové tipy prostě ze zkušenosti. Já se ptám i kvůli právě tomu jídlu, jako jak to vlastně funguje, jestli si běžci právě balí své vlastní jídlo do těch doprovodných aut, nebo jestli na těch předávkách se občerstují. Jak to funguje vlastně s jídlem? A pitím. Jo. My máme na předávkách zabezpečený teďka na asi 6 nebo 7, máme zabezpečený pitný režim, jinak je to většinou v režích těch místních týmů organizačních, že tam běžcům jako připraví nějaké občerstvení, někdy to bývá i docela velká zábava, ale samozřejmě každý ten běžec si musí nachystat to, na co je zvyklý, protože neradno testovat, že při běhu, takže lidi si vozí jídlo sebou nebo si případně staví do restaurace po cestě, když mají čas. Já na tom tak přemýšlím, tak ono tím, že se běží různýma jako různým prostředím, terénama, tak mají běžci ti nejlepší třeba jako různé boty, nebo mění si boty? No jasně, dokonce v propozicích teďka máme i nějaké doporučení na obutí správné a vždycky tam běžci i uvidí jednotlivé části trasy, které třeba jsou v terénu nebo které jsou na asfaltu a podle toho si zvolí procentuálně správný obutí, jestli si vzít boty na trail nebo jestli si vzít silničky. A často, když třeba i prší nebo je ten terén trošku náročnější, tak si to i přezout potřebujete, takže jo. Mě napadlo vlastně, jak je nějaká ta štafeta opravdu fyzicky, jako je to opravdu štafeta? Něco se člověk něco jako má se v ruce? Předává. Nebo předává se něco? Mm-hmm, předává se čip. Aha. Předává se čip, kdysi jsme předávali jenom štafetový pásek, takový ten, co se mrskne na ruku, on se obtočí a teďka si předávají běžci čip. A čip slouží k měření času nebo k nějaký lokaci, abyste věděli nějaký průběh závodu nebo to? Lokátor to není, nebo tracker, je to opravdu čip, který změří stat cíl, ten oficiální čas. Jinak my měříme potom ručně, v uvozovkách ručně, máme na to aplikaci na předávkách ty jednotlivé časy těch jednotlivých týmů, takže to i běžci můžou potom na live webových stránkách sledovat, kde jsou třeba jejich soupeři a tak. Květa Látalová, organizátorka běhu Vltava Run, je se mnou dnes ve studiu a je to od roku 2015 běhají závod i nevidomí společně s vodiči v nadace Leontýnka. Jak je to vůbec napadlo? No, oni jsou obrovští sportáci, teď oni vědou jizerskou 50. No a s náma fakt jako od roku 2015 a je to neuvěřitelný. Jako, mám k tomu takovou jako historku, jak jsem popisovala, ať si dávají na jednom z nočních úseků opravdu pozor, že je to přes kořeny. A pak jsem si uvědomila, že oni to tak mají jako pořád. Jo? Takže jako velký respekt před nima, obrovský klobouk dolů a vždycky jsou jako fantasticky naladění a ty výkony jsou neuvěřitelné. A jak to tady funguje? Oni mají vlastně úplně stejný. Oni mají úplně stejný průběh závodu, mají jedinou výjimku, kterou mají tak, že můžou mít jakoby větší autobus na trase, protože jich je prostě víc. Jasně. Takže to je jediná výjimka, jinak prostě nemají vůbec nic navíc ani míň. A kolik je takových týmů? Většinou jenom jeden. Mhm. Jo, že mají prostě 12 nevidomých a 12 vodičů. Vlastně je to týmový závod, štafetový závod a toho závodu se účastní hodně i firem, nebo firemních jako štafet. No, je to neuvěřitelný, fakt ti kolegové jsou si schopni domluvit a sestavit 12 členů štafetu, ale myslím si, že pro ně je jako nejvíc se poznat v úplně jako odlišných situacích než v práci. Na poradě se prostě nepoznáte, ale když už potom spolu strávíte 2 dny v autě a při fyzickém výkonu a nějakým nepohodlí i, tak je to zas úplně o něčem jiným a trošku se tam stírají podle mě asi ty pozice. Takže funguje to jako dobrý team building z vaší zkušenosti? No, je to, to by, něco, co to bych řekla, je specifikum jo. toho závodu? Že... Je to podle mě team building úplně par excellence, protože tam se všichni dostanou mimo svou komfortní zónu, kromě asi chrtů, nebo já nevím. Ale je to pro ně fakt jako pecka. Dobrý team building. A co je
vlastně vaším, protože letos je to oficiálně 9. roční, mm-hmm. a když nepočítáme ten 0. Takže co by třeba bylo vaším přáním do další desetiletky? Wow. No. Pro mě osobně by to bylo jako co nejvíc, co nejlíp odběhaných ročníků. Jo? Nejlíp myslím tím, že jako bez nějakých velkých trablů, bez nějakých velkých zranění běžců, to by pro mě bylo jako velký přání. No a běžcům bych přála zas co nejvíc zážitků a co nejvíc jako krásně naběhaných kilometrů s dobrým počasí. Takže to není jako takový ty cíle, že bychom chtěli ještě třeba zdvojnásobit startovní pole. To asi to ani není možné, nebo hele, je tam nějaká možná kapacita? Možná bychom jako naplnili víc, ale my úplně nechceme, protože nás tam omezují velikosti těch předávek a tím, že chceme ten závod prostě zachovat v té trase, která je takhle krásná, po malých vesničkách, tak si nechceme dovolit to, abychom dělali ty předávky větší a větší. Ty jsi, možná jsi to zmínila mimo vlastně tady náš rozhovor, ty organizuješ ještě nějaký závod, je to tak? Jo, mám ještě, mám dva závody, zas úplně tolik toho není, ten jsme odběhli 14 dnů zpátky a je to menší štafetka, je pro holky a běží se přes Vysočinu. Pro čtyři holky. Pro čtyři holky? Pro čtyři holky. Jak je ten závod velký, jako kolik tam je třeba? Ale to jsme měli 120 týmů a až na jeden všichni doběhli, měli jsme i jednu solo běžkyni, ta běžela těch 88 kilometrů sama a doběhla, takže klobouk dolů, Mirko Ješková. Holky Tatranky běžely ve dvou taky, jako výborný výkon. A ono, i když běží čtyři, tak si každá dá půl maraton v terénu a je to vysočinský terén, takže je to pořádný terén. Tak náš čas už uběhl dokonce téměř, tak Květo, moc díky, že jsi vážila cestu až z Brna. Já moc děkuji, že jsem mohla. No, takže a přejem závodu hodně štěstí, ať se všem běžcům daří a tobě hezký den. Děkuju. A od mikrofonu Radiožurnálu Sport se loučí Vávra Hradilek.